Dámy a pánové, já se jmenuji Endless Dave a dnes se podíváme na jeho korejského Supermana z Marvelu, a to na muže jménem Taewon. Taewon se nám poprvé v komiksech objevil v roce 2021 v komiksu Taskmaster číslo 3, kde nejprve zahlédneme Taskmastera, jak nějakému korejskému gangu dává nějaké sérum, které je má udělat 10krát silnější a propůjčit jim neprůstřelnou kůži. Jenže po podání poslední dávky se Taskmaster zmenší pomocí pimových částic a v sekundu na to do jejich centrály vtrhne Taewon s tím, že jsou všichni zatčeni. Jenže jejich šéf s novými schopnosti se ho nebojí a dá mu jednu pořádnou ránu, ale Taewon se ani nehne a řekne, že obdivuje jeho optimismus, ale k tomu, aby ho porazil, potřebuje víc než víru. Vůdci dojde, že Taskmaster podrazil a oni jsou Taewonovo jednotkou zatčeni. Taewon po akci odlétá zpět na základnu, ale neví, že vedle jeho hlavy je černý pasažér, a to Taskmaster, který dostal za úkol obhlédnout ředitelku tygří divize Amy Hen. Jenže když je špehuje ve zmenšené verzi ve ventilaci, tak pimové částice začínají pomalu vyprchávat a jeho varovný signál mu to signalizuje. Bohužel pro něj to uslyší jak ředitelka, tak Taewon, který svým heatvisionem spraží ventilaci. Taskmasterovi se ale podaří včas vyskočit, ale před ním stojí protivnice White Fox, která se s ním dá do souboje, ale Taskmaster má celou dobu navrch. Ale pak ho White Fox škrábne a on řekne, to je docela neférový úder a čekal bych od vás víc, ředitelkou Amy Hen. Ale když se souboj dořeší, tak se zde objeví Black Widow a Taskmaster aktivuje látku, kterou si vpichovali gangstři na začátku, a udělal z nich něco jako psychickou bombu, která vypla všechny lidi v okolí na 1 až 2 minuty. Jestli tohle fungovalo i na Taewona, ale nevíme. Taewon se nám opět v komiksech objeví v Black Cat Annual číslo 1, kde nejprve je Black Cat zadržena s jejím týmem White Fox na letišti v Jižní Koreji. A poté společně jedou limuzínou a White Fox se Black Cat zeptá, zda zná Taewona. Ona odpoví, že ano, že je to něco jako korejský Hyperion, ale White Fox preferuje říkat, že Hyperion je americký Taewon a je jí naverbována na misi, která je následující. Jedna gangsterská rodina dokázala ovládnout Taewona a teď chtějí, aby vláda jim předala moc, jinak ho vypustí na město. White Fox poté Black Cat představí tygří divizi, v které je generál Totem, který dokáže chodit jako člověk, Mr. Enigma, nesmrtelný pouliční běc lomeno polobůh, Luna Snow, kryokinetická popstar, Gun R2, robotní nováček a Auntie Ante, mazaná gamblerská čarodějnice, která má balíček plný magických karet. Black Cat a White Fox se vloupají do sídla, kam vystupovali Taewongovo stopu, jenže když tam dorazí, tak gangstři, kteří ho měli mít pod kontrolou, jsou mrtví. Ale na druhé straně pozemku uslyší výbuch a my uvidíme obrázek, co to vyvolalo. Tygří divize se střelila Taewona do trosek a Luna se ptala, dostali jsme ho, bylo to vážně tak lehké? A dostane odpověď přímo od ovládaného Taewona, že se nemusí bát, že ho ani neškrábli, jelikož tohle tělo je tak velice odolné. A díky téhle moci si může dělat, co chce, a proto nepřijímal rozkazy od gangstrů, kteří mu pomohli ovládnout tohle tělo, a zabil je. Tygří divize poté společnými silami zaútočí na ovládaného Taewona a ten říká, no tak pojďte do mě. Black Cat a White Fox mezi tím hledají člověka, který ovládá Taewona, ale cestu jim skříží nadliští žoldnéři. A my vidíme zároveň, jak se oni s nimi perou a jak ovládnutý Taewon poráží celý tygří tým. Jenže naše ženská dvojice najde člověka, kdo ho ovládá, a to Mong Dal, muž, který měl být mrtvý. Black Cat ho chtěla zabít, ale White Fox řekla, že když to udělá, tak zůstane v Taewonovo těle navždy. A proto s ním pořádně zatřásla a on se probudil. Poté jsme od něj dostali info, že gangstři mu pomohli ho prohlásit za mrtvého a poté mu pomocí drog zlepšili schopnosti, aby dokázal ovládnout Taewona. Ale poté, co byl v jeho těle, tak poznal skutečnou moc a všechny zabil. Jenže když chtěl ovládnout Black Cat, tak ona zmáčkla tlačítko a aktivovala nanoboty v jeho těle, které do ní nepozorovaně vpravila, když s ním třásla, a v okolí krku se mu udělala větší boule a on padl k zemi mrtvý. Taewon se nám poté ukáže v Tiger Division číslo 1 z roku 2022, kde na začátku komiksu tygří divize se snažila zabránit tomu, aby splašená výletní loď, na které vypukl požár, narazila na pevninu, kterou zastaví Taewon bez sebe menších problémů. A poté se Taewon baví s policejní ředitelkou, ale za ní zahledne svoji mrtvou adoptivní matku jako ducha a je jí zaskočen a přijde k ní a říkají, že by tu neměla být, jelikož je mrtvá. Ona řekne, že tu je celou dobu, ale až teď se mu zjevila, jelikož je tu kvůli němu a kvůli tomu, aby se odprostil od svého tajemství a byl muž, kterého z něj ona vychovala, a po těchto slovech zmizela. Taewon je celou touhle událostí dost rozhozen, a to natolik, že během týmového meetingu nedával pozor a odchází domů a říká, že až ho budou potřebovat, aby zavolali. Taewon přijde domů už v civilním oblečení
oblečení a na své skříni sundá bednu, z které vytáhne vlajku Jižní Koreje. A my dostaneme flashback do roku 1950 během korejské války, kde se střetnou korejské vojenské skupiny a během níž je zabita Taewonova matka sutinami a on brečí vedle ní a to celý den až do noci a tam ho najde žena, která hledala svého bratra, ale našla jeho a ujala se ho a pojmenovala ho podle svého ztraceného bratra Taewon. My skáčeme zpět do současnosti, jelikož Taewon dostal echo od svého týmu a přiletěl na místo jejich další akce. Jenže když tam tým došel, tak byly přepadeni roboty, jelikož to byla past. Proto hned pokračujeme do následujícího dílu Tiger Division 2, kde se celý tým z roboty utká. Je to standardní souboj, který hrdinové mají pořád pod kontrolou. Dokud se skupina robotů nevrhne na Taewona a zalehnou ho a jeho týmový kolega generál mu běžel na pomoc, ale nehlídal si záda a je prostřelen raketou a jde do kolen. Taewon to vidí a řekne OK, teď máme problém a snadno se od skupiny robotů dostane a vlétne na toho daného robota a rozdrtí ho. Jenže bohužel pro tým rozdrtí ho onosný sloup, který poškodí stabilitu budovy a ta se začne řítit. Tým se naštěstí dostane ven a na základně Luna pomáhá s uzdravením generála. A Gun R2 se pomocí čipu z jednoho robota hackne do systému a zjistí, že zatím může společnost MTO, což je rodinná firma, která je v Koreji jedna z nejbohatších a která se zabývá vesměs vším. A jeden soubor ho zaujme, a to projekt Kal Duo. Taewon řekne, co již si to řekl. A my dostaneme opět flashback do roku 1957, kde mladý 7letý Taewon je hladový a unuděný a proto ho jeho matka pošle domů. Jenže po cestě narazí na jednoho kluka a společně ukradnou nudle a stanou se nejlepšími kamarády. Skoro jako bratři neboli Kal Duo. Taewon se probudí z flashbacku a řekne, že kontaktuje jeden svůj zdroj a odchází. Auntie Ante mu řekne, jestli nepotřebuje pomoc, jelikož vidí, že se trápí a že v minulosti on byl oporou a když bude potřeba, tak ona je tu pro něj. Ale Taewon řekne, že to nic není a my opět dostaneme flashback, tentokrát do roku 1966, kde Taewon a jeho pouliční bratr Min-jae podvedli jednoho obchodníka a poté v uličce, kam je sledoval, ho Taewon praštil a on utekl a tak Min-jae navrhl, že by mohli společně spojit děti z ulice a mohli by to dělat ve velkém. Na což Taewon na chvilku zaváhá, ale pak jde do toho a vrátí se domů za svojí adoptivní matkou, ale nevšiml si, že má košili od krve, ale ona pro jeho smůlu si toho všimla a řekla, že jde po temné cestě a že po ní nesmí pokračovat. Na což jí on odpoví, že jim může zlepšit život a budou mít víc peněz. Ona řekne, že víc peněz nechce a že on musí přestat dělat pouliční zločiny a vrátit se do školy, jinak nebude nadále vítán v tomhle domě. Na což se Taewon rozčilí a říká, ty mě vyhazuješ. A jeho adoptivní matka říká, že mu dává na vybranou a on se zvedne a odchází a říká, dobře, zvolil jsem si svoji budoucnost. My opět skáčeme do přítomnosti, kdy Taewon letí do sídla MTO, do kterého se dostane přes střechu ventilací a odhalí tam pod plachtou zařízení, který odkryje, ale v zápětí se ozve hlas, že už ho očekával a že o něm ví mnohem víc než on sám o sobě. A Taewon se zeptá, kdo jsi? A jako odpovědi dostane, jsi furt stejný Tae, pořád stejný babo, což znamená hlupák. A my vidíme starého Min-jae. V třetím díle Tiger Division vidíme Auntie Ante, jak se trápí nad Taewonem a proto pomocí své karty zjistí, že se nachází ve zločinecké organizaci MTO a proto za ním vyrazí. Taewon nechápe, co se tady děje a jak to, že Min-jae žije, měl být přece mrtvý. Ten mu nejprve vysvětlí, že tuhle firmu vybudoval z peněz, které nakradl z ulice a teď to tam řídí a taky říká, že si o Taewonovi myslel to samé, že je mrtvý. A my dostaneme opět flashback. Jo, v téhle sérii hodně jedou na flashbacky. A to do roku 1978, kde se skupinkou dostanou tip na vojenský materiál, který by mohl mít hodnotu několika tisíců. A tak se tam vydají a 4 jdou dovnitř, včetně Taewona a 2 zůstanou pozadu a to jedna holka a Min-jae. Všechno jde jako po másle a dokonce se dostanou přes stráž do místnosti, kde se nachází ta mašina, jenže když do ní jedna holka ze skupiny praští, tak to Taewona zachytí a připevní ke stolu. Parta začne panikařit, jelikož to spustilo jak alarm, tak to zařízení, které teď míří na Taewona. Skupina po chvilce uteče a přiběhnou do místnosti stráže, kteří uvidí Taewona připoutaného a poté, co zařízení začne jiskřit a hořet, tak raději utečou. A Taewon křičí, počkejte, vraťte se a zařízení ho zasáhne paprskem. Min-jae mezitím sleduje, jak hoří laboratoř a jeho skupina utíká pryč k němu a řeknou mu, že musí utéct a že Taewon to nepřežil. Min-jae poté řekl Taewonovi, že musel utéct a skrývat se, ale kamery ho stejně zachytily a tak musel nahrát to, že umřel. Taewon mu řekl, že pro něj truchlil, ale Min-jae řekl, že dělal to samé a celou dobu se vinil za to, že kvůli němu umřel, ale pak zjistil, že neumřel, ale znovu se zrodil. A my opět dostaneme záběr na to, jak záchranáři našli už přeměněného Taewona v troskách. Min-jae poté vysvětlí, že v tom zařízení
zařízení byl krystal, vzácný asgardský artefakt, který v Koreji zapomněl Loki před stoletími. A ten Taiwanovi dal jeho superschopnosti. Po těchto slovech spustí Min-jae na Taiwana bariéru a ta na ní vystřelí nějaký druh energie, který ho oslabuje, paralyzuje, fakt nevím. Ale Min-jae říká, že si vezme to, co mu krystal dal. Ve 4. díle je Taiwan pořád uvězněn, ale na scénu vtrhne Auntie Ante a říká Min-jae, aby ho pustili, jinak ho zničí. Jenže on jen řekne, kde máš zbytek týmu. Vypadá to, že Taiwan se opět na ostatní vykašlal. Jenže on se brání, že on byl ten, kterého nechali na pospas. A my dostaneme flashback o tom, že jeho adoptivní matka mu dala druhou šanci a vzala ho opět pod svoji střechu, kde společně objevili jeho schopnosti. A byl svědkem toho, co jeho gang dělal lidem a od té doby se zapřísáhl, že bude pomáhat lidem. Auntie Ante se proti Min-jae postavila, ale ten se stačil obalit nějakými destičkami a tak započal souboj mezi nimi a mezi tím aktivoval zařízení s krystalem uvnitř a to Taiwanovi vzalo jeho schopnosti. Min-jae mezi tím porazil Auntie Ante a v zápětí dostal pořádnou šlehu od generála a když se zvedá, tak už vidí, že dorazil zbytek týmu. Jenže Min-jae povolá roboty, kteří skupinu obklíčí a říká, že teď tu moc převede na sebe a my v zápětí uvidíme zelený záblesk a výbuch a na scéně se objeví Doom. S tím, že nikdo z nich není hoden držet takovou moc a tím končí tenhle komiks. Proto pokračujeme hned do posledního dílu Tiger Division, kde se ukáže, že Min-jae spolupracoval s Doomem, aby ten krystal získali a vzali Taiwanovi moc. Ale tak nějak vzniklo nedorozumění mezi nimi, jelikož Min-jae doufal, že tu moc získá on sám, ale stejně se nakonec domluvili a on zůstal na Doomovo straně, jelikož je vždy na straně vítězů. Poté se strhne obrovská bitka mezi Tigří divizí a padouchy. Min-jae se ale dostane k Taiwanovi a praští ho a tím ho omráčí a my dostaneme menší flashback na to, jak jeho adoptivní matka umírala. A Taiwan říká, že lituje, že s ní nestrávil tolik času a že se bojí toho, že se vydá zase špatnou cestou. Ale ona mu říká, že historie se opakuje pouze tehdy, pokud na ní zapomeneme, anebo když se snažíme schovat naší minulost. A pokud nikdy nestratí sebe, tak nikdy nestratí jí a ona poté umírá. Taiwan se poté zvedne a říká, že vážně udělal chybu a že nikdy neměl minulost nechat za sebou, jelikož se za ní styděl, jak byl kriminálník, ale že to byla chyba a teď už to ví. Jelikož minulost ho dělá takovým, jaký je dneska a že on byl důležitou součástí jeho života jakožto rodina a proto tak tvrdě bojuje. Za rodinu. Jenže Doom vycítí slabost a říká, když nedokončíš svoji práci, tak já to za tebe udělám a je připraven zabít Taiwana. Jenže Min-jae se otočí a napálí ho tak moc, že Doom odletí a říká mu, že tu není vítaný a ať odejde. Doom se ale naštve a porve se tentokrát se všemi naraz. Gun R2 mezitím dá zařízení opět dokupy a generál ho zvedne a pomocí ním vystřelí na Taiwana. Jenže ten krystal nebyl na takové zacházení konstruován a tak vybuchl. Naštěstí pro nás to posloužilo svému účelu a Taiwan měl opět své schopnosti zpět. A řekl Doomovi, že věří, že jeho přátelé mu říkali, aby odešel. Doom, jelikož už ho zde nic nezajímalo, tak odletěl ze slovy, že si bude pamatovat, kdo mu skřížil cestu. Min-jae mezitím utekl, no a tím končí tenhle komiks. Taiwan se poté objeví v komiksu Ghost Rider číslo 14, kde Taiwan se objeví v Santa Cruz, jelikož se zde objevil nějaký padouch, který utopil skupinu lidí. On na místě činu si vymění pohled s Johnny Blazem a jde na pokoj, kde se mu poprvé v zrcadle zjeví daný padouch a on se ho lekne a spadne na postel. Jenže přesně v ten moment mu zaklepe Johnny Blaze na dveře pokoje s tím, že ví, kdo je a že nechce problémy, ale chce mu pomoct. Dvojice se poté spojí a jdou na molo a tam Taiwan Johnny mu vysvětlí, že ten padouch nebyl duch, je Renly Fisher. Muž, který žil v Soulu 20 let, ale Santa Cruz byl jeho domovem. Muž, který byl na zdravotní škole, ale byl vyhozen a začal obchodovat na černém trhu s lidskými orgány. Taiwan ho dokázal najít po dlouhé řadě obětí. Jenže na dané lodi byly 2 oběti, jednu Taiwan zachránil, ale ta druhá se utopila stejně jako Fisher, jelikož Taiwan mu tu loď zničil. Fisher mezi tím, co to Taiwan vyprávěl, posednul několik lidí a objevil se ve vodě a držel jednoho mladíka, kterého pomalu začal nořit do vody a tím ho topit. Taiwan byl ale paralyzovan a tak se Johnny proměnil a probil se přes dav jakožto Ghost Rider. Jenže je sražen ovládnutým Taiwanem, ale Ghost Rider ho vypudí pomocí svého ohně a poté se dá s Fisherem do souboje a pomocí řetězu ho sváže a poté spálí. Taiwan poté na konci drží utopeného chlapce z vody a položí ho na pláž a omlouvá se mu, že ho nemohl zachránit. A Johnny mu říká, že dneska zachránili hodně životů
robotu, ale Taiwan mu říká, že ne dost a tak Johnny odchází. Taiwan se nám poté objeví v komiksu Moon Knight Annual 1, kde na jedno místo, kde se nacházejí magické krystaly, jsou pomocí magie od Agathy Harkness přilákáni Moon Knight a Taiwan. A ti dva o ně začnou bojovat. Moon Knight se na Taiwana vrhne a ten po něm vystřelí své laserové paprsky z očí, kterým se Moon Knight skokem vyhne a hodí po Taiwanovi své půlměsíce, které se od něj odrazí jako nic a tak na něj zaútočí svými tyčemi. Jenže Taiwan se bez sebe menších problémů vyhne a popadne ho za ruku a přehodí ho přes sebe na zem. A poté ho zvedne a vypadá to na jasnou záležitost. Jenže v tomhle příběhu je hlavní indikátor magie a tak krystaly zazáří a oba protagonisty promění. Nejprve do superměsíčního vojáka a krále posvětí v Jižní Koreji, poté do mumie a tygřího monstra a nakonec do božských verzí, které svým útokem vytvořili obří výbuch a kráter, v kterém poté stáli a proto opět Taiwan udeřil. Po tomhle úderu se oba proměnili do svých normálních verzí a Taiwan Moon Knightovi vysvětluje, že ty krystaly je mění a že je nutí o ně bojovat, aby jeden z nich mohl získat jejich moc. Moon Knight řekne: moc. Víš co, kašlu na to, vyhrál si a prostě odejde. Taiwan se poté dotkne krystalů a ty zazáří. A co se s ním stalo? No, ty krystaly sloužily jenom jediné osobě, a to Agatě Harkness, takže poté Taiwan propadl i pod její moc. Ovládnutý Taiwan se poté objevil v Avengers Annual 1, kde bojoval po boku dalších ovládnutých hrdinů proti Avengers. Ale byli nakonec poraženi Wandou a Carol, které porazili, ale hlavně zastavili Agátu, aby vytvořila Darkhold. A my na konci vidíme všechny hrdiny na pláži, jak si užívají západ slunce. No a to je zatím poslední vystoupení Taiwana v komiksech. Proč zatím? No, jelikož ta postava vznikla teprve v roce 2021, tak očekávám, že v budoucnosti o ní ještě uslyšíme. Taiwanovo schopnosti. Taiwan získal své schopnosti pomocí asgardského krystalu vytvořeném Lokim. Díky tomu má Taiwan super sílu, super odolnost, dokáže létat, střílet lasery z očích a nestárne, jelikož se narodil v roce 1950. A je trénovaný v bojovém umění, nějakým základním, kterým projdou všichni agenti Tygří divize. Jeho největší slabina je, že není imunní vůči ovládání mysli. Taiwan byl svojí týmovou kolegyní přirovnán Hyperionovi či Sentrimu, což je jako pěkný, ale nikdy nedokázal nic, čím by se k ním aspoň trošičku přiblížil. Taiwan má za mě potenciál a v budoucnu bude určitě mít možnost něco dokázat, ale zatím nic moc, chlapče. No a to bylo celkové shrnutí Taiwana. Doufám, že se vám tohle video aspoň trochu líbilo a budu moc rád za like, nějaký komentář dolů do komentářů. A taky bych vám doporučil odběr mého kanálu, a to i přesto, že videa vydávám jednou za 14 dní, ale právě proto byste ten odběr měli dát, abyste na to, že tenhle kanál existuje, nezapomněli. Endless Day se s vámi loučí, tak zatím se mějte, čau!